Kubo, první extraligový zápas jsme prohráli na ledě mistra 2-6, tak jak hodnotíš ten zápas, co vám to ukázalo? Tak hodnotím, no, začátek nebyl úplně špatný, ale tam jsme nějaký šance přesouvat, to jsme nedali, ale na můj vkus jsme byli moc vylučovaný a takovýhle soupeř to dokáže potrestat, no. Přesilovky, oslabení, to bylo celkově docela výrazný téma zápasu, protože inkasovali jsme 2 góly v oslabení, jeden byl krátce po skončení trestu, my jsme měli veliký šance v přesilovkách, tak co říkáte k těm situacím? To je prostě naše herní nedisciplinovanost, prostě máme prostě problémy, my nedokážeme hrát prostě celých 60 minut být v zápase, aby si tam prostě někdo nedovolil něco svýho nebo něco navíc, co oslabí tým, prostě tohle musíme z té hry vymazat. A co jste si řekli třeba před třetí třetinou v kabině, protože tam jste nastoupili pak jako skoro jiný tým zase oproti druhé části? Chtěli jsme odehrát super 20, aby jsme to přinesli do toho dalšího zápasu doma, co se nám ještě tak povedlo, ale pak zase během chvíle jsme dostali zase rychlý 2 góly, což si myslím, že se nás trošku srazilo, ale chtěli jsme navázat na to, aby jsme takhle začali doma, no, aby jsme nevlítli, nebo aby jsme byli aktivnější. Vaše lajna, která hrála už hodně dobře, už ke konci přípravy se zase prosadila, poznamenala oba 2 góly, tak jak, co říkáš na to, že vám to takhle klape s Tomášem Redlichem a Patrikem Machačem? Tak je to začátek, já bych to nedělal nějaký velký závěry, zrovna to takhle padalo, nebo padalo, doufám, že to bude pokračovat, ale nedělal bych to nic velkého. Ty jsi sám střelil tu první branku, která byla po krásný přihrávce od Michala Barinky, tak asi se vám hodně ulevilo, že jste to prolomili, protože šance tam předtím byly. Jo, tak možná trošku psychicky, ale ten zápas se vyvíjel tak, že jako nic nějak velký pozitivní to nebylo, ale aspoň něco. No. Teďko jedeme domů, tak co bude hlavní třeba změnit, nebo co naopak zachovat tohle toho zápasu, co musíte nejvíc si projít ještě? Projít si hlavně obranný pásmo, protože tam máme furt si myslím bordel na náš kus. A hrát bych fakt víc odpovědnější, co se týče disciplíny, herní disciplíny, hráčské disciplíny a to prostě na to se zaměřit.